Čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeepers.cz, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Emergency 5. V minulém díle jste viděli. Kde pak je svině? No tady jo, no tak to teda ani náhodou. Ono je možný, že třeba když to je na konci, že to ještě nebouchne. Co tam zase oni dělají? Řekněte mi, co oni zase jako řešejí. Jo, aha, je jo nějaká nemoc asi zřejmě, nebo já nevím co. Tenhle jsem tomu zřejmě nerozuměl. Jo, konečně, takže nám stačí už dodělat jenom tohle. Jaký výbušniny, super! Ty vole. Dneska nás čeká tady dle mise, kde budeme chladit a pokoušet se uhasit kontejnery a lodě. Uvidíme, jak se nám to bude dařit, asi to je trošku náročnější mise, měli bychom i vylovit nějaký lidi z vody. Ukazovali jsme si na konci minulého dílu, co se tam stalo, ale ještě si to ukážeme teďko. Tady máme nějakýho ožralýho dělníka nebo co, no, to trošku přehnal, no. V práci se nechlastá, hele, no, a teď kvůli němu. Kvůli tadyhle tomuhle se stane následující. Uvidíte sami. Ach jo. To takovýhle lidi, toho tam necháme spálit. Přesně tohle se stane. Super, že jo. Prostě úplně jsme rádi za to. Jo? While loading a cargo ship in the port of Hamburg, there was an explosion. A number of people were injured by the blast. No, jasně, tadyhle si jistý, protože to je ten, co se ožral. To tam necháme spadnout úplně dolů. Au. No, super. No, to je super, takže nebudeme otálet vůbec a rychle pošleme všechny hasiče, co máme. Já to prostě nebudu řešit, protože... To taky. Všechno, i tohle, to se bude taky hodit. Tak, i tadyhle tohle. Tu pošlem sem. Loď. OK, a ještě tadyhle. No, i ty historický třeba, to je úplně jedno. No, tam si spustí loď, jasný. A i ty historický, jaký pošlem, no. Se jaký hodí. OK. No, tak doktory můžeme taky poslat rovnou všechny. Já je pošlu trošku stranou radši. Pošlem prostě všechno opravdu, ono totiž jako není důvod k tomu, proč to neudělat, že jo, na druhou stranu. Ale technika asi nepotřebujeme, no. Policajti asi taky ne, takže to je v pohodě. Doufejme, že nepotřebujeme. No, to teda, to bude super. Ono to hoří i tady? Jak to, že to hoří i tady? Jak se to stalo? To je docela hodně špatný. Čili tak to necháme na starost. Jestli tady bude tadyhle, tomuhle, tomu to necháme. Na starost, tadyhle, dělej, has, ne, neužděj kameru, has to, dělej. OK, a teďko, no rychle. Tak, dělej, vyskočte, OK. Tak, teďko. Dobrý, ale, no dobrý. Tak, vemte si hadice. Jo, jiný hlas, no to tam přidali snad na nějakým updateu, ne, to jsem si nikdy nevšim. Bo já nevím. OK. Tak, všichni si najděte nějaký volný hydranty. Jestli tam někde najdete, doufám, že jo. Tak jo, ty můžeš asi tadyhle. My musíme chladit i. No jasně, no. Chápu. Tak jo, dáme to trošku stranou radši, aby tam jako nechytlo třeba to vozidlo. No, třeba tady. OK, to bude v pohodě, jasný. Tak, co tadyhle? Oh, už uhasili jsme nějaký požáry už, no. To tady je to motanice, ne, ať nechytěj žádný vozidla hlavně. No, můžeš tady to nechat klidně, v pohodě. V pohodě, nic se neděje. No a vy taky můžete třeba hasičákama, nebo, no hasičáka, oni můžou jenom hasičáky použít? Ne, můžou i, ale něco nemůžou použít, mám dojem. Nevím, je to divný. Jo, my budeme potřebovat ještě tu záchranu helikoptéru asi. Pojď sem. A teďkon, jo, ještě první věc, co uděláme, je tadyhle. Tohleto by mělo... Tohle z toho, jasně. Ale tadyhle z ty, no to mi nepomůže. Takže tahle ta loď, ať hasí rychle. OK. A rychle, takže. Pošleme sem teda ten vrtulník. OK. Ten sem poletí. A potom tadyhle, jo, to není naše loď. To trošku nevyšlo. A tadyhle by se měl mít člun. Jo. Jo, to vyšlo dobře. Ale v pohodě, nic se neděje. Tak, musíš pozbírat tady ty lidi. Je, on je tam může vyložit, to je dobrý.
Tak jo, vem tohle. No a pozbíráme tam všechny postupně. No a to bude, to uhasíme docela v pohodě jako. Akorát tenhle ten by se možná mohl přidat. A ty hasiči zevnitř možná taky. OK. Jo, ta helikoptera už je tady? Jo, už je tady. Tak rychle vezměte tadyhle tyhle. Jo, ten není úplně v pohodě. Jako když tam schoří, tak to asi nebude moc dobrý. A tohle co bychom mohli taky vzít. Dělej, vem ho, hoří to tam. Přece. To jako není úplně v pohodě. OK, vem ho. Jo, dobrý, tak vem teďkon tohle. Tak dobrý, můžeme přitom vzít tohle? Nemůžem? Možná jsme ho měli vzít prvního. Nevím, je to divný, tak položíme tadyhle k těm doktorům. Kde, kam jsme dali ty doktory? Tadyhle. Tak hodíme sem. A tadyhle rovnou můžu vystoupit. Jasný, a možná si je můžeme převážet rovnou helikopterou všechny. Ono to je docela rychlý potom díky tomu a bude to takto jako stranou trošku. A myslím si, že požáry budou za chvilku uhašený. Ono to nebude tak hrozný, ono to vypadalo hodně komplikovaně, ale ono to bude v pohodě. Tak hlavně tohle z toho bychom měli zvednout. Nemůžem? Jo, on si možná skládá tamto. Počkej, my ho nemůžeme zvednout. Já jsem čekal, že ho zvednem, že jo? Tak to bude muset tímhle? Ne, tak možná to musíme nejdřív uhasit, nebo já nevím. Ale fakt jsem čekal. Třeba tam moc hoří, že se tam nedostane ta helikoptera. Hej, kde je ta helikoptera? No, no tak. Já fakt tu helikopteru nevidím, ale slyším jenom. To je hrozný. Kde je? Ten zvuk jenom tadyhle. Jo, konečně. OK, jo, doktor už to ošetřuje a tak vezmeme třeba tohle. Dělej. Kde tam je? Tadyhle. Vezmi. Když ho můžeš už vzít, tak ho vem, nejdřív ho vem tohle. Ten je tam úplně v ohrožení. Je tady ještě vůbec někdo, kdo by potřeboval vzít z vody? Má tam tři, takže ne. Tak je můžete vyložit někde tadyhle. Někde poblíž těch doktorů, jestli tady bude něco poblíž. Je tady něco poblíž třeba? No tady je tahle velká loď. Něco nejblíž, co nejblíž, tadyhle. Tadyhle není nikde nic. No zase ne moc blízko, že jo. Takže bych to viděl na to, že tadyhle nejde. Či tam je tam ta loď, takže bych to viděl, že tady asi. No, když tak si to přeneš sem tou helikopterou, to bude v pohodě. Tak ale na tu helikopteru tom jakože musí dělat dost věcí. Takže tou jako by jsme měli. Jo, tam už má tohle člověka, OK. Tak to je v pohodě. Jo, vlastně vezmi tyhle zrovna, ne? Aha, to ani nejde. Tady to je, že tam nejdou brát třeba lidi, co s tím jakože vyloženě nesouvisejí, dejme tomu. To je škoda, ale tak se nedá nic dělat. Tak tady už skoro nikdo nehoří, můžeme vzít tadyhle, jo, můžeme vzít tohle. Jeee, pravím asi ne, samozřejmě. OK, tak myslím si, že ta jedna sanitka už bude moct tadyhle odvést tohle. Určitě, 100%. Tak jo, tak ho naložte. OK, a tadyhle, jak to vypadá, jo, jasný, OK. No něco mi říká, že možná by nebylo špatný a vůbec od věci, kdyby ještě tadyhle někde. No a kdyby se staral o tadyhle ty zraněný. Takže já bych tam poslal dva doktory. A nebo tam prostě tenhle ten jeden poběží. A nebo tam nebo je přinesem tou helikoptérou, to bude možná rychlejší. A takový lepší. Takže, co? Jaký group select? Já jsem zvolil jednoho. Tadyhle. No, konečně. Sláva. Tak vyložíme. Můžeme vyložit normálně? Můžeme jako takhle třeba nějak, ať sem letí prostě. No jasný. Bude možná muset přistát tentokrát, co? Můžeme takhle jako? Co je tohle? Unload crew, to asi ne. Takhle asi ne. Dobře, jak si přistaň, no. Víme, že přistanem, bohužel. Jo takhle, ono takhle, tohle znamená, že ho položí asi. Zřejmě. OK. Tak jo, tak ho rychle ošetři. A co tenhle týpek, ten tam zůstane jako navždy? Zřejmě no. Asi jo, no, to je v pohodě. A přistávat to neumí? Jo, teď to přistane a vyložíme toho týpka, měli jsme se možná postarat o ty zraněný nejdřív, tenhle ten tam klidně mohl zůstat, ale to nevadí. A je to v pohodě? No, vystoupí si, a no, je v pohodě. Tak nám to přepnulo na něj, ne? Asi si mysleli, že za něj budeme jako vládat, nebo co? Tak jo, tak vezmeme je. Tak to bude trvat trošku díl, ale doufejme,
že to přežijou všichni, ale to by mělo být ještě v pohodě snad. No, to bude rychlý. Tak, ta sanitka už je volná ještě, ne? Ještě odjíždí. No, to bude chvilku trvat. Tak, dobrý. Tak to si zakryjem a rovnou sem pošleme, no akorát se to stíhá, tak jo, tak ho vezmete. Nanosítka a tadyhle, je tam celý tam třeba, ono to ještě není uhašený ty požáry, duha, to bychom se na to měli podívat radši. Tadyhle ho vyložíte, jasný. Nemůžete ještě? Jo, teď už to půjde. OK. Já si jako říkám, co ještě tady je potřeba hasit. Kde je potřeba hasit? Tadyhle, na druhé straně, no doháje. To mi nikdo neřekl, jak se to tam dostalo, mi řekněte. To mě docela zajímalo. A stejně tak mě zajímalo, co tady hasej. Nevím, asi chladěj. Tohle co, ale bych jako byl docela rád. Běž třeba hasit tohle, že jo? No běž. Nečekej na nic. OK, všichni běžte sem. Ale, to se najde nějak. Doufám. No super, už tady chytlo i tohle, to vůbec není dobrý. Tak aspoň ty s těma hasičákama, kde jsou tam ty s těma hasičákama? Ty by tady přece být někde měli. Tohle není s hasičákem, nevím, to ti dosáhne hadice možná. Tak co? Nedostříkne tam tato loď? Třeba nějak náhodou? Zkusíme to. To by mohla. Nějak to zvládne. Si vymyslí nějakou cestu speciální, ne? To bude v pohodě. Není tady třeba... Ne, nic tady není. Super. Cože i tohle? No, já myslím, že jsme trošku váhy. A hlavně, já vůbec nevím, kde jsou tam ty s těma... Hasičáka. Tady jsou. Tadyhle je jeden. Jo, to jsou oni. Vás potřebujeme nutně. Ještě asi tuhle budovu. A už asi... Myslím, že to je trošku váhy. Jo, dobrý. Já jsem myslel, že začal hořit i tenhle. Jo, on to hasí, on to hasí, on je chytrej. Hasí budovu, jo, to za chvilku hasí jako jo, ale... Že bys třeba taky hasil, že by. Kdy jako nemusel být úplně žádný věci. Ale trošku jsem zapomněl úplně na tohle. Trošku víc jsem... Ne na tohle zrovna, na tohle jsem zapomněl. No, to jsem trošku víc zapomněl. Do háje. Aby to taky přežili. Kde jsou ty doktorci všichni? To jsou tadyhle. Jo, dobrý, dobrý, no. Musíme vzít ještě tam ty zraněný, co tam máme, že jo? Jsem na ně zase úplně zapomněl. Doufám, že to přežijou. Budem doufat. OK. Tak, pošleme sanitky ještě další. Jasně, můžeme poslat dvě sanitky další, tak je pošlem sem. Tak tadyhle vyskočte si. S nosítkama, no, a naložte. OK, tak doufám, že už ho vzala helikoptéra. Jo, už ho bere. Tak jo. Už jsou uhašený požáry, super, super, to jsem rád, tak to jsme docela rychle uhasili, až na to, že jsme teda jaksi trošku nepostřelili, že to tam hoří dál ještě, ale to nevadí. Tak jo, tadyhle ho hodíš. A ještě zbývá odvést, jasně, no odvést a ošetřit to bytě jenom. Tak to je docela v pohodě jako tohle, tam se to není moc těžký zatím. Tak doufám, že tam bude nějaká fakt těžší, která bude fakt úplně mega výzva. Protože, jakože, zatím se nám nestalo třeba, že jsme nesplnili nějakou misi nebo tak. OK, tak tadyhle ještě musíme zvednout tohodle. Jo, ale... No. Ta optimalizace, prostě já z toho teďka nemůžu, jak je to špatně optimalizovaný. Že to je úplně nehratelný i na mojí grafice, ale tak OK. Ty krásu, on je na tom hodně špatně, je to na tom tenhle, ten bude hodně špatně teda opravdu. Doufám, že to vůbec přežije, ale mohl by. Ale jako je na tom opravdu hodně špatně. Jo, dobrý, OK, tak. Tak, musíte ho hodit sem. Jasný, doktorek si podá ještě sem. A za chvilku přijede ještě další sanitka, ne? Tady by měla přijít ještě další sanitka, ne? Přijet teda. No, vím, kde se fláka. Tak jo, dělej, ošetřuj, prosím tebe. Hej, ono to napadlo, i tamto. Třeba budu ošetřovat zároveň, to asi něco. Asi ne. Jak je na tom? Zvládá to ještě? Ať odletí ta helikoptéra pryč. Jo, docela v pohodě to zvládá. Nečekaně dobře to zvládá. Já jsem nechtěl, abys tam přistála na ty koleje, ale tak dobře. Jak myslíš? Můžou tam nastoupit třeba týhleti? Jen tak?
Nemůžou? K čemu to je teda? Oni tam fakt nemůžou nastoupit. No tak to mě teda docela zklamalo, aspoň tohle jsem čekal, že půjde. No tak jako v těchto těch funkcích je to dost omezený, že nemůžete ani nastoupit do helikoptery, jsem předpokládal jak s tou helikopterou. Co tady hasíte pořád? Co, že ta loď si to hezky dává teda? No tak ta loď to teda vychytala, akorát že problém je v tom, že už jste tady úplně zbytečná, ale tak jinak dobrý. OK. Taky můžete jít na základnu. Tadyhle musí ještě jít hasiči do toho, jasně. Kde ještě tadyhle tohle vozidlo, jasně. Jsme jim mohli dát hasičáky taky, ale to už je jedno. Tak tyhle ti půjdou do tohle, jasně. Potom třeba tenhle. Tenhle. Dobře, tak tenhle a tenhle. Tyhle ti dva půjdou do tohle toho. Tenhle ten bude taky do tohohle. To jsem fakt nechtěl. A ještě tadyhle by měly být, takže tenhle. Potom tenhle. To jsou dva. Ještě jeden by tady měl být někde. Počkej, vy dva půjdete sem. A tadyhle vidím nějakou hadici. Jo, to je jeho hadice. Jak si to tam provlíkl pod těma kontejnerama, jak to udělal, to teda nevím. Ale OK, dobře. No, tak to časem najdem. Tak, dobrý. Tadyhle jsou v pohodě, no. Když byste třeba šli do sanitky, by nebyl se by úplně špatně a můžeme poslat další sanitku. Ale všichni jsou v pohodě už. A tohle můžeme taky poslat na základnu vlastně, že jo. Doktoři taky můžou jet. A to všechno, to, co tady nepotřebujeme, tak už pošlu domů. Ať to tady zbytečně nepřekáží, no. Dobrý. A tu myš hlavně bych chtělo nějak domakat. Jako v téhle hře. Ono hlavně, když posouváte kameru, tak ona se vám jakoby trošku přisaje tam již ke straně a nemůžete z toho to dostat. A to mě úplně nejvíc štve. Kdyby aspoň šlo vypnout to, že když dáte myš na stranu, že se to, jako když pomalu posouváte, tak to nevadí, je to v pohodě, jo. Ale když rychle, tak fakt se vám tam jak přisaje tam myš, to je úplně divný. Oh, jak to zvednul. Takový člun. To je fajn, OK. Tak můžeme jet. No, tak to odvez. Dobrý, a je tady ještě... Tady je jedna sanitka! Proč jako se mi to neviděli? A nebo jsem přijela teďko, ale já myslím, že spíš nepřijela vůbec tady. Dobrý, takže ty už můžeš jít na základnu. Taky. Taky. No, ty taky. A co se týká hasičů, tak tyhle ti můžu jít taky na základnu. Tyhle taky a tadyhle. Jeden hasič zbývá. Tadyhle se fláká. Tak pojď sem. No a všechno odjede. Tak dobrý. No jasně, naložej, můžete ho naložit do sanitky, OK. A ještě tadyhle, ten až běhne, tadyhle do toho hasičské auto, tak dáme, aby jelo hasičské auto na základnu. Jasný. No a všechno už odjíždí, pokud se nepletu. No až tyhle tyho teda odnesou do sanitky, tak ta už automaticky odjede. Takže pohodička. Tak jo, tak to zrychlíme zase ten čas. OK, tak se naložej, jedou, jasný. Tak si odejďte, no, tady vidíme úplně na té mapě, jak to frčí. Jak všichni úplně jedou. Úplně na to šlápli. Zvědavě, jestli si budeme muset zase vydělat na nějaký další, jako... nějaký vozidla. A jestli jo, tak na jaký. Uvidíme, tak já to zpomalím zase. Protože už... To teprve přiváží ten člun tam, jo, ono to asi jede taky dost pomalu s tím člunem zřejmě. Oko, to jako asi jo. Typu, že jo. No, dobrý. Tak. OK. Tam vždycky musí zastavit za sebou. Jak se to odráží tady? Jak vypadá to luxusně, no. Ale ta optimalizace, nevím, co bych musel mít za kompa, abych to rozděl s plnou grafikou. Oh. Achievement. Co? Stříbro. Pokoukej, no, nedali jsme zlatou, ale tak dobře, no. Asi, že jsme tam je nechali moc dlouho, jako, aby, že prostě byli dost špatně na tom, no. OK, continue. For you, your hero, you received permission to... Jo, jasně. Hele, your naše základna byla upgradeována. Co? To je naše základna, jo. Vypadá cool? Dokonce solární panely, to tam bylo nebo ne? Myslím, že ne. Předpokládám, že ne. Jo, tady jsou jednotlivý garáže, nebo jednotlivý výjezdy teda. Jasný, jasný. Bo, bombers.
Kde? Nechcete mi to třeba o tom něco říct? Jo, dobrý. Super. Vidíme kredity po stolete. Okay. Co si máme našetřit? Na co si máme našetřit? To tady zatím není, super. OK, takže sice jsou tady kredity, ale nevidíme, na co si máme našetřit. To si nevyberete. Nemůže být prostě všechno tam vidět. Ne. To je zřejmě pro tuhle hru nemožný. Jo, super. A třeba nevidíme tady ani žádný popisek u toho, co tam máme za úkoly. Taky super. Jo, kdyby to vybouchlo, tak by to asi nebylo dobrý, co? Jo, tadyhle oni pojedou tudy, předpokládám. Že jo? Jste už na cestě? Jo. Stejně. Tam prostě bombový útočník úplně. Normálně, jak jsem už říkal sice, ale to nevadí. Normálně by na něj fakt jela úplně zásahovka, úplně několik polů, několik policejních aut, že jo? Ne, tadyhle na něj pojede prostě takovýhle hlídkový vozidlo a tadyhle ten akorát transportér s tím robotem. Vyskočte. A udělej, zatkni. Co? Fakt? Ty krásně, jak se to úplně rozprsklo. To je špatný. Dělej, na něj, použij na něj. Myslím, že ten polda není úplně v pohodě. No ten teda není vůbec v pohodě, ten polda. 44,5%. On si myslí, jak je úplně takový, úplně jako dobrý strašně. A ještě stojí v bombě, tak jaký super věc. OK, robotek si vyjede a můžeš to zneškodnit tu bombu. Mě by se měl, jestli by nějak reagoval tenhle maník, když bychom mu pod nosem prostě zneškodnili tu bombu. Nevím, těžko říct. OK, to nějak dá tadyhle. Teda v pohodě, ne? Jasný. A tenhle ten, jo, on už to dodělal asi zřejmě. Vždycky jak tam zůstane ta bomba. Proč ne, že jo, v pohodě. Vůbec nevadí. Smart si tam jede. Pohodově, tadyhle všichni musí stát, úplně kolona jak něco dlouhá. Dobrý, tak jo, tak můžeš taky jít na základnu. No, je to v pohodě, je to v pohodě. No, tam ty, aspoň to pohotovostní vozidlo je, zase se přilepila vod. Tadyhle, to je plánovaný ta voda. To je fakt takhle kanál. Tak jo. Jsem myslel původně, že to je chyba, ale dobrý, já už jsem se lekl. Jsem se lekl, že to je chyba, že tam jako ta voda být nemá. Dobrý, v pohodě. To je dobrý, aspoň, že to hlídkový vozidlo je rychlý zase, jo, to je jeho jediná výhoda. Ale zase jakože na zrovna tohle bych fakt očekával něco většího, takže doufám, že se nám v tadyhle, díky tomuhle teď odemkne už opravdu něco takového většího. No pozor na to, konečně jsem rád. SWAT helikopter dokonce. Ten Police One se nám odemkne, takže bude nějaká policejní mise určitě. Super, super, doufám, že tady nikdo nebude chodit. Super, se to zase nějak, nevím co. OK. No super, no první zraněný, takže já tam rovnou pošlu doktory. To nemusím ani čekat na to. Jasný, jo. To bylo úplně jasný. Z toho vidí skry, no, on k tomu jde, nebo na to šáhá ještě, nebo já nevím, co on s tím dělá za blbosti. Pohoda, že jo. O, tak to než tam dojedou, tak to bude zase chvíli trvat. Tak já to zrychlím vlastně, proč ne, že jo, nemusíme čekat. Jak úplně na speedovaně jedou tam teďkon. Doufám, že nebude aspoň další zraněný. Co tam řešili? Tam čekají jak dlouho, asi se nějak otáčí, nebo já nevím, co tam. O, už jsou tady. Nebo aspoň tadyhle ten technik už je tady, hle. Tak techniku rychle si vyskoč. Dělej. Co? Jo tak. Dobrý, já jsem fire si hned představil jako že střelba. Tak použijem tohle, že jo? OK, použijem tohle a použijem taky... Ne, tohle ne, použijem tohle, že jo. Tak, je tady nějaký jakože blízký třeba místo, kde by si mohl, kdyby se mohla ta loď dát na vodu? Těžko říct. Já to prostě pošlu sem. No, takže nejbližší asi bude, bych to tak viděl, no tak, bych to tak viděl, že tadyhle. Že by? Tadyhle? Jo, dobrý, tak jo, tak rovnou necháme poslat tadyhle a sem k tomu pošleme doktory. Kolik jsou zranění, kolik je zraněných? Jasný, dva. Dva jsou zranění, OK, tak pošlem dvě.
pohotovostní vozidla a dvě sanitky, jasný, OK, nebo dvě doktorský vozidla a dvě sanitky, OK. Tak, to bude snad v pohodě. A tadyhle, jak to vypadá? Jo, jenom jeden zraněný. Nikdo tam nevběhl na poslední chvíli, takže to je dobrý. Tak to je velmi fajn. OK, tak ten může jít už do auta odjet klidně, už to má v pohodě, svůj čas má dodělanou. Tak, dobrý. Si já zase odložím tu tašku, jasný, no, v pohodě. A pojede si, pojede pryč. Tak jo, ošetřuj si, no. Dobrý. Tak jo, tak to pošlem teda na základnu. Tadyhle ten ho ošetří, to bude v pohodě. Wow, tadyhle jak jedu za sebou, co? Že? Proč ne, že jo? A oni půjdou někam sem, myslím, že jo, zhruba. Plus minus. Tak teoreticky bychom to mohli zase zrychlit. Tak to zrychlíme. No, jasný. OK, tak ho můžeš naložit. No, a doktor může jet zase domů. No. Ha? No, dobrý. OK. Nemáme třeba víc sanitek nebo něco takového? Teďkon? Já se podívám, jestli nemáme víc sanitek. Co? Co se to stalo? Super, já jsem se překlik asi na druhý monitor, nebo co? Tadyhle, jasný. Pů, OK, v pohodě. Já jsem si říkal, jestli nemáme tři sanitky, už ale, tak prý asi ne, prý asi ne. OK, tak jo, tak odjdem. Počkej, ne, neodjížděj. Zpátky, já jsem ho nenaložil ani. To by bylo super, jsme tady na ní zapomněli úplně. Naložte, správně, a jako nebylo by možná špatný, kdybyste ho tady vylovili. Zase loď v tom dřevu, to je taky super. Takže doufám, že aspoň tam tu loď velkou napadlo to uhasit. Jo, hasí to. V pohodě. Jo, dobrý, hasí to. No, myslím si, že je dobře, že jsem poslal tuhle loď. Loď má řešit loď. Když se sem posílal hasiči, jak služitě, kdyby se tam procházeli nějak, no. Bylo moc práce, no, tak použijem tuhle loď, jo, v pohodě. Tak. Je na cestě už tam ta, ten člun, tam ten? Kde je člun? Kde se fláká? Co? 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 Jako vážně? Vysvětlete mi tohle. Co má tohle znamenat? Co má jako tohle znamenat? Normálně, běžně prostě loď pluje po asfaltu, po trávě, po tady chodníku nebo co to je. To je fakt super. Fakt gratuluju. Fakt se vám povedlo udělat tu hru teda. Jakože fakt super, to je fakt realistický teda hodně. A jako jak se chceš dostat tam dolů, mi řekni. To půjdeš po mostě na druhou stranu? Nebo já nevím co, od co té lodi jde. To jako má ta loď na sebe kolečka a přijíždí si, nebo já nevím co? V pohodě, že jo? To je prostě úplně v pohodě. No, jak dlouho jí to bude jako trvat, to tam všichni chcípnou do té doby přece. No jasně! To je prostě super. Dojde. A oni to ještě nedojde ani taky to nedojde. Máš vzít tohodle z toho člověka. Nic jinýho po tobě nechci. No konečně. No na vodě hned to jde rychleji, že jo? No já si myslím. Fú, to si ze mě fakt děláš srandu. Taky super. Prostě. To si děláš opravdu srandu. To jsem neviděl tohle ještě. Tak, vezmi je, ty můžeš jít na základnu. OK. Dobrý. Tak, a vrať se domů, a ne, že to zase budeš brát přes ten asfalt. Tak jo, pošlám rovnou do doktory blíž. Takhle. Takhle stranou. Si tam zaparkujte slušně. No, to bylo slušně jak něco, ale tak OK. Zatím vytáhněte brašny a tadyhle můžou ještě přijet sanitky blíž. Tak tam zabarikáduju hezky, no. No jasně, to je přesně zase, jak jsem chtěl, aby si tam jela, že jo. OK, no, ještě trošku blíž. Jo, přesně takhle jsem si to myslel, teda já jsem to původně myslel trošku jinak, ale to nevadí. Tak co? Kde je ta loď? Kde je ta loď zase? Počkej, už je tady? Kde se fláká zase ta loď? Děláš srandu, ne?
Já fakt netuším zase, kde je ta loď. Co? Jo, to je tahle, dobrý, já už jsem se lekl. Můžete mi vysvětlit? Kde jako je tam ta loď? Ty tam jsou lidi, musíme je ošetřit. A já vůbec nemám nejmenší tušení, kde je tam ta loď. Takže by byla ještě pořád tam. Jo, ona se na to vykašlala úplně, no to je taky nejlepší, že jo. On jí prostě nedojde, jak se tam má dostat. Říkám, sem. Popluješ sem? Jo, zdá se, že už jí to došlo. Tak jí odznačím radši. A schválně, jestli popluje konečně loď po vodě. To by vůbec, ale vůbec nebylo špatné. No to jsem teda zvědavý. To jsem teda opravdu zvědavý. Já to radši zrychlím. Že by výjimečně opravdu po vodě. No, radši nebudem. A že by. O, no pozor na to. Jo, kam? Ono ho to hodilo pod auto. Jako vážně? No, tam se asi nedostane, co? Tam chce ho nějak ošetřovat? To se zvědají kam? Jak to bereš zase? Kudy to bere? Kudy to bereš ty? Kudy to bere tenhle? Cože? OK, tak si popojeď. Aspoň, že může popojet vůbec. To si fakt zase děláš stranu do země. Oni hodí toho zraněného pod auto. To je taky další super věc. OK, mám dojem, že jsem viděl už všechno. Ale radši bych to nezakřikl. No super, jsou úplně špatně na tom, že jo, kvůli té lodi blbý. Čili to trvalo úplně 300 let, pak hodil ještě zase pod auto, takže se nedivím vůbec, že na tom je špatně. Vůbec, ale vůbec se tomu nedivím. Tak aspoň, že doufám, že tyhle ti tam dojdou v pohodě. Snad. Tak, dobrý. Tak si počkáme. Tyhle ti můžou naložit už tohle, pomalu, za chvilinku. Jo, můžou. Jo, oni to musí obět, pozor na to. Tak určitě. Taky předáničky tady, jo. Předáničky, kdo první jako naloží, jo. Nebo co? To určitě. No, teď tam překážíš zase, že jo, no, jasný. Doktor to zase nedává. Tak ho naložte hlavně. A dobrý. Jak se naskakuje rychle. Jak je to zrychlené, tak to je nejlepší ty animace. OK. No. Doufám, že je to na... Super! Tady? Proč je tam na kraji mapy? Kde to jako... Doufám, že to není úplně mimo mapu. Vážně? To už fakt přestává všechno tohle. Ach jo. Kdo do háje tuhle hru vymýšlel? Jak se máme asi tak poslat? Jo, ono to jde dokonce. Aha, takže ta hra... Zase do Windowsu, super. Takže prostě... No, to je super. Tak já sem pošlu rovnou... doktora... sanitku. To je v pohodě, že jo? Jsem čekal, jak to tam nepůjde a jak budeme úplně v koncích. Ale tak OK. Ono to je, zdá se, v pohodě, no. Tak si nalož tuhle loď. A odvez ji rychle pryč, už ji nechci nikdy vidět, tuhle loď. Rovnou ji sešrotuj, nebo aspoň toho kapitána, jak může někdo řídit loď po souši. Super. Super. Prostě super. OK, dobře. Tak si nalož tu loď a jeď domů. Jeď domů. Doufám, že ho to napadne. Že tam pojede hned. Snad jo. Au. Tak koupíme tohle, ne? A to už máme i na tohle. Dobrý, že vidíme, kolik máme konečně. Tak policejní helikopteru koupíme. Já bych ji koupil, no. Počkej, co tadyhle? Na základnu. Jasně. OK. Jo, nemocná, OK, stačí, jasně, jenom ošetřit, tak to je v pohodě. No, teď bude nakažený i tenhle, o co? A co, že bude taky nakažený teď? Hned, okamžitě. Ne? Tak na dobrý, OK, jsem se lekl už. No, ono se to možná stejně rozšíří nějak.
Jo, třeba, že by si jako zasáhl? Aha. Jasně. Ale ty s ním nemůžeš nic dělat prostě. Ne, nemůžeš. Že by si třeba do ní... A co třeba, když půjdeš sem? Ne? Ty nemůžeš dělat vůbec nic. Super. Když jsi tady, nemůžeš třeba přijít sem aspoň? To si fakt děláš ze mě srandu. Jak to máme do háje pak vyřešit? Takže ty letí asi tady zůstanou do konce života zřejmě. Takže bych to viděl následovně, pošlem sem tuhle helikoptéru, to bude asi jediný... Ne, tam nesmí, to už bychom byli v háji kompletně. Musíme ji označit, jo, ona už je označená, jasně. Až tenhle bude zraněný, pošlem ji zatím sem, ať sem letí. A jakmile tenhle bude zraněný, tak ho vezmem a přenesem ho sem. Sem budeme muset ale poslat jinou sanitku, protože... Je, ona ještě, jo, oni to ještě přejedou, takhle. Ta auto taky, dobrý, ale tenhle polda je už v háji. Kudy jedou? To by mě docela zajímalo, kudy to vzali teda. Tamti. To, oni pojedou na konec mapy a spadnou někde z mapy, ne? Jo, ono to tam jde v oběd dokonce, no pozor. Taký průzkumnic, jo. A za prvý, tadyhle ten vůbec se nebrání a ten podle je tam úplně k ničemu. To je super. Tak už ho sejmi do háje. Jak dlouho bude trvat, než ho sejme? A doufám, že potom bude zdrát na tuhle stranu aspoň. Nebo že zaútočí na toho poldu, nebo já nevím, něco takovýho. A že ten polda vyhraje. Že ho úplně sejme. No ale teď nemůžeš vzít poldu. Nemůžeš nikoho vzít. Doufám, že zraněnýho aspoň budeš moct vzít. Že jestli ne, tak je to váj a bude tam se muset nechat rozložit, nebo já nevím co. Co se děje tady? Jo, jasně, možná by se mohli ošetřit. To by nebylo vůbec špatný, tak ošetři. OK, ošetři. A musíme někde, doufám, že tady bude nějaká, já nevím, demonstrace nebo něco, tak kde by se mohli využít. Zase jsem se překlikl, už po třetí, proč jako je možný, aby jsem se překlikl na druhý monitor a pak to přeskočilo. Nevím, proč to tam udělali, ale je to fakt super, fakt jsem rád hrozně. Tu policejní helikopteru pak musíme zkusit, tak doufám, že tady bude nějaká příležitost, kde ji použít. OK. Je to v pohodě, no. Ne, další, oni se tady Běž pryč, tam jsou nakažený lidi, chápeš to? No a zase ptačí chřipka. No konečně, oni to došlo, kecáš. Jak to vypadá tady? Je to v pohodě? Ne, je to pořád stejný. Tak doufám, že konečně mu třeba dojde. Že by... Já nevím, jak dlouho se budu jako mlátit. To jako mám zrychlit naplno a čekat 300 let, nebo... Já nevím. Tak jo, tak zatím ošetřuj. Tadyhle, tuhle. No ošetřuj, ne? OK. Dobře. A teď uvidíme teda. Takže já bych to viděl následovně. Zrychlíme čas a doufám, že to nebude moc dlouho trvat, tohle to. A že to vůbec bude možný. Ten polda se s tím nic neudělá. A nebo se to tam budeme ignorovat, to je taky možnost, no. Aspoň, že se tam bude něco jiného. No do háje. No jasně, no. Tak pošlem dvakrát Water Tender. Pak pošlem ještě jednou tohle. Ne, to jsem, jo, pak ještě tohle. No, my víme. My to víme všechno. OK, jsou tam jenom dva zranění, tak to je dobrý. Tak to pošlem všechno, za tohle by mohlo být docela dost bodu aspoň. Tak jo, doufám, že nepojede do vody tam. Vážně, tak to by mě fakt nenapadlo. To by mě fakt vůbec nenapadlo uhasit auto předtím, než ho odtáhnu. Doufám, že nechytne tadyhle ten. No co, že ne? A tenhle? Jo, úplně kolem toho třeba to projet, ne? No, ty taky klidně. Není to v ohrožení vůbec. No, haste. OK. No, stoj, můžeš stát tady. Nemusíte to komplikovat, nehroďte to, prosím vás. Nehroď to. OK. Tak, dva si vezmou tadyhle tohle. Dva stačej. Ach jo. No nic, radši nic. Tak, je to v pohodě, ale docela ty auto, no, dobrý. Tak, už je uhašený, jo, je uhašený.
Půjde automaticky tam jde na to, ne? Tak ty půjdeš ale na tohle. Tam to jsem dal za úkol už tamtomu. No, tak vy už můžete domů. Tak. Aspoň, že jsme tu zatím neměli nějaký strašný požáry. Ale ono podle mě se to bude tím stupňovat, jakože. Pak tam třeba budeme mít něco jako výbuch plynového potrubí, to vím, že ve 4 bylo úplně nejhorší. To byla úplná katastrofa. Já jsem říkal nejezdit do vody, do háje. Co to je tohle zase? Já už z téhle hry opravdu nemůžu. Dívejte se na to, co to je? Já, tak to chci vidět, jak se dostaneš nahoru, kámo. Nedostaneš. A nebo... Já jsem říkal... Já už k tomu fakt nemám slov. Já jsem říkal, aby nejezdil po vodě. Říkal jsem to naprosto jasně, ale ne. On stejně vjede do vody a už je v háji. Pryč s ním. No. Ještě jsme, že mám ještě jednu otáhovku, to je jediná naše šance. Otáhni ho, prosím tě. Vám, že to zvládneš. Nevěď do vody, prosím tě, nevěď do vody. To dáš? Dáš to v pohodě. OK, ošetří. Tahle sanitka přejede sem. Tak, ty odtáhni tohle auto. Tenhle ten je kompletně v háji, protože ten to prostě nedá. Jak by se odsaď taky dostal? Já vůbec nechápu, jak se... Neříkej mi, že on to odsaď nabere. Teď má vytažený ty nožky, že jo? To chci teda vidět, jestli... Co on přesně dělá? On teď vám s tím hejbe? Nemá v plánu to vzít, jakože. No jestli jo, tak už je to fakt přehnaný. No super. Fakt super. Myslím, že tohle to je na odpis tamto auto dole. Já se zatím podívám, jak to vypadá tady. Tak co? Já si srandu, že to je pořád stejný. No tak tam na to se asi budeme se vykašlat, zdá se. Tak já doufám, že bude možný vůbec nějak to tady splnit, protože zatím to je jedno v háji víc než to druhý. Úplně super, že jo? Fakt, jako jsem nadšený z toho. Tak, doktor. Po ošetření. Ošetři toho druhýho. Hasiči vlastně můžou jet už domů klidně. No jasně, všichni se naskočte do auta tadyhle, jo, jasný. Naskoč si taky, no, v pohodě. OK. Ty odrazy jsou luxusní, no ale teď... Ne, prosím tě. Jeď domů a nejeď přes vodu. Nejeď přes vodu. Víš, co to znamená nejeď přes vodu? Doufám, že jo. Jestli ne, tak je to váj. OK, já doktor by mohl rychle ošetřit to taky tohodle. To by vůbec neškodilo. Tak, dělej. Je v pohodě, ještě se hýbe, takže asi je v pohodě. Tak a až bude volná otavka ještě. Je volná už. A da, jo. Pošlám sem. A doufám, že nevjede do vody, protože jestli jo, tak už je to kompletně váj. To už jako by se to nedalo vůbec udělat. Jo, tak naloži byste taky mohli. To bychom jako měli zaseknutý dvě mise tady, takže to by bylo hodně špatný. I když možná kdybychom to uložili a načetli, tak by se vymazali ty aktuální, takže pak by to bylo v pohodě, no. Nějak tak by to bylo, no, ale... OK, tak tady ještě... Tadyhle odvezem tohohle z toho, no, můžeš naskočit do toho auta. OK, tak tadyhle vlastně můžou odjet na základnu. A třeba odjede tohle aspoň na základnu. Třeba aspoň to zvládne. Ne, nezvládne. Nic nezvládne. No, prosím vás, bacha na vodu. Bacha. K čemu byla ta otočka? Chytrý, je chytře to projel teda jakože. Začínám tu hru hodně hejtit, ale ono není se čemu divit, když se na to tak podíváte. Tak, dobře. Jakože, grafika fajn, ale náročnost je hrozná. Chyby jsou tam strašně. A dokonce občas ty chyby jsou tak, že člověk má strach, že to nebude moc ani dohrát. Ach jo, no dobře no. Třeba tohleto. Jak máme vyřešit tenhle případ, jako? Řekněte mi jak. Není možný. A tenhle ten Polda je zaseklej prostě, s tím nic neuděláme. Hej. Poldo. Mám nápad ještě, mám nápad. Obětujeme tohle Poldu. Obětujeme ho. Vem si pouta. Ne, to nepůjde. To nepůjde. Tak třeba pepřák aspoň, nebo něco.
chce odstřelovat. Počkej, nemůžeme sem poslat odstřelovat. Zase jsem se překlikl, to si fakt užíváš srandu. Už je po čtvrtý minimálně. Co tohle je, tohle? Jo, to je. A my bychom chtěli nějaký speciální poldy. Taký obrněný poldy, že jo? Obrněný poldy, to je jasný. Tak jo, prosím vás. Jo, dobrý. Tak třeba to bude za chvilku splněný, tak ty jeď domů, dokud ještě tady seš. Já to zrychlím. Tak, OK. Super. Tak to bychom, ne, nemohli bychom nic koupit ještě. Jo, víte co, my si to necháme až na další díl a uvidíme, jak tadyhle nám pravděpodobně zmizí ty mise, co tady aktuálně máme a budeme pokračovat jakoby od nových misí, co tady naskočí, ale body se nám zachovají. Zatím to tak bylo, pokud jsem se nespletl. A vyděláme si na tohle auto, na SWAT helikopter a předpokládám, že pak mise, co bude tadyhle jakože přímo, velká mise, že tady bude, že budeme mít řešit něco jakože policejní akce nějaká. Jo, na to jsem zvědavej. OK, ale já se s váma rozloučím, pokud se vám tadyhleto video líbilo, noťte video lajkem, pokud chcete být informovaný o další videí z kanálu GameKeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe, čekujte taky naši Facebook stránku, kterou máte dole v popisku videa, protože tam se dozvíte o nových videích, nových dílech a taky různých livestreamech, herních srazech a tak dále. Dobře, ale já se loučím a doufejme, že v dalších dílech už budou ty, co se týká té hry, různý chyby, prostě dobrý a v pohodě, protože z dnešního dílu jsem fakt nemohl. Dobře, ale já už se ale vážně loučím a čau.